kauza Bárta, to znamená kauza předsedy jednoho z poslaneckých klubů vládní koalice, určitě bude také předmětem debaty ve sněmovně, ale zdaleka to není jediný důvod, proč by měla tato vláda skončit. Já už jsem tady naznačil. Ale aby ten třetí pokus byl úspěšnější, protože smiřujete se s tím, že se vám nepodaří vládu svrhnout. Je povinností opozice při takovéto sérii vážných chyb a podle našeho názoru špatného vládnutí, jako předvádí Nečasův kabinet, požádat o vyslovení nedůvěry. Už jsem hovořil o evropských fondech. Hovořil jsem o některých kauzách, jako je Promopro, je tady Bárta. No, jsou tady i další kauzy, které jdou do strany prvního místopředsedy Kalouska. Určitě se sněmovná média zajímají například o projekt sociálních karet a o nový projekt sociálních dávek ministra Drábka bez výběrového řízení, miliardový tender provázený řadou pochybností. No a samozřejmě pak tu máme také otázku, ke které se asi dostaneme, a to jsou škrty v rozpočtu, vůbec jejich způsob a filozofie, s jakou chce k tomu vláda přistoupit. Počkejte, když vy se směřujete s tím, že příští týden Nečasova vláda nepadne, předpokládám. Uvidíme, že nepadne. Ten výsledek samozřejmě nelze předjímat. Je to velmi pravděpodobné, že nepadne. Já mohu hovořit pouze za poslance a poslankyně sociální demokracie, kteří konec konců vyvolali jednání sněmovní o nedůvěře vládě. Pokud se Nečasův kabinet udrží, tak je to také odpovědnosti každého jednoho z těch koaličních poslanců, u jakých věcí ještě chtějí být, a jestli to stojí těm koaličním stranám za to v takovémto projektu pokračovat. Zeptám se jinak, kdyby pak v dubnu se v rámci první instance Městský soud v Praze rozhodl, že byť není přímý důkaz o uplácení asi s největší pravděpodobností v poslaneckém klubu Věcí veřejných, ale ten soud by seznal, že ta věc je celá podezřelá, existuje tvrzení proti tvrzení, to byste třeba během měsíce vyvolávali čtvrté hlasování o nedůvěře? Dívejte, já vím. Ne, vaše jasná odpověď. A já vám jasně odpovím. Prostě je to institut, kterým se má šetřit jako šafránem, ale když si budeme myslet, že je nutné to hlasování o nedůvěře vyvolat, tak je vždycky vyvoláme, protože je to svaté právo opozice. Kdyby soud tedy ukázal na pochybnosti, promiňte, kdyby soud ukázal na pochybnosti v souvislosti s možným uplácením, tak byste to zopakovali do měsíce? Jasná odpověď. Zvážíme to, nicméně já si myslím, že prostě situace, kdy se tady už dneska konají masové demonstrace, po 22 letech, znova studenti v ulicích, nespokojení rektoři vysokých škol, nespokojené odbory, postupně naštvává vláda jednu společenskou skupinu za druhou, k tomu takovéhle kauzy. Jak se asi jedná pánům z vedení koalice na K9, když tam chodí člověk, který je souzen pro korupci? Pro mě je to nepředstavitelné, že by v západní Evropě vůbec něco takového bylo možné. Takže byste v případě, že by když se vyskytne další vážná okolnost, tak sociální demokracie jako zástupce opozice samozřejmě zváží a asi v takovém případě, kdyby vrcholový představitel vládní koalice byl odsouzen pro korupci, byl uznán vinným příslušným trestním soudem a odsouzen pro korupci, tak ano, zvážíme další hlasování o nedůvěře vládě.